Dne 15.10. jsme se sešli na posledním závodě přeboru SMS motocrossu Pardubice na skvěle připravené trati v areálu v Nové Pace. Tento závod byl vypsaný i jako soutěž družstev a proto se ho účastnili i jezdci, kteří běžně při SMS Pardubice nestartují. Jezdecké pole bylo nabité známými jmény, například ze závodu Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů. Bohužel během závodu došlo k několika pádům, to znamená, že několik jezdců muselo být ošetřeno záchrannou službou, ale snad všechno bude nakonec v pořádku. Tak já tady mám u sebe vědečně časoměřičů Vítě Marka Mladšího. Ahoj Vítě. Ahoj. Vítě, ty jsi byl ten nejlepší letos v Mezinárodním mistrovství České republiky v kategorii 50 kubických centimetrů. Řekni nám jenom něco o té sezóně, jak se to podle tebe vyvíjelo? Vyvíjelo se to dobře. Měl jsi nějaký problémy během některých závodů, nebo jak jsi ty závodil? Popiš nám závody, na který si třeba pamatuješ. No tak závodil se dobře, jenom v Mohelnici jsem v druhý dně spadl. A přesto jsi dojel? Tu místu jsi dojel? Ano. Kolikátý? A kdo byl tvůj největší soupěř během toho letošního roku? Asi ano. To znamená, jste si to rotali o to první a druhé místo a on skončil druhý? A řekni mi, jak se připravuješ na sezónu? Ty jsi závodil na 50, ještě celou sezónu. To znamená, chodil jsi i trénovat na 50, nebo na čem jsi vlastně trénoval? No tak, pak už jsem trénoval na 65 a na 50 už jsem jezdil jenom závody. A na který motorce se ti jezdí líp? Na 65. Proč? Protože mě to víc baví. Je to ale těžší o to zazení, nemáš s tím problém? Zatím ne. Zatím ne, to je super, protože když ne zatím, tak ani příště by to nemělo být problém. Já jsem tě pečlivě sledoval během té první jízdy tady v Nové Pace a obdivoval jsem tu technickou pasáž, kterou jsi měl, buď máš to pěkně natrénovanou na jeto, nebo ti to prostě jde, ty prostřakováky. Užíváš si to tam, máš rád takovýhle technický místa, nebo máš radši ty místa, kde se jede hodně rychle? Tak spíš ty místa, kde se jde rychle. A trénujete něco speciálního státu, nebo prostě přijedete na tráť a drtíte celou tráť na stopky? Jak to děláte? No tak někdy jezdím na zatáčky a někdy jenom si tak jezdím na celou tráť. OK, předpokládám, že příští rok pojedeš na 65, to je asi tak logické. Jaký závody pojedeš? Máš už to státu porychtovaný, připravený? Kde budeš závodit? No tak, pojedu SMS-ku, republiku juniorskou a možná nějaký závod Evropy. OK, tak ti děkujeme za rozhovor, budeme ti užit palce a využiju ještě toho, že tady táta. Ahoj Vítě. Ahoj. Vítě, prosím tě, vy jste letos udělali s Vítěm mladším mistra republiky. Když se podívám do těch vyšších kategorií, tak tam úplně Češi nejsou na těch prvních místech. Čím si myslíš, že to je? Tak těžko říct, jako my v tomhle věku se nejedná o nějaký velký trénování, prostě jezdíme, aby ho to bavilo, když chce jí trénovat, tak jde, není to nějaký velký hrocení, ale od těch vyšších kubatů už to je prostě drill a jak, já si myslím, jak ten motocross je náročný, takže dost často přicházejí i zranění, které zákonu těch jezdce zpomalujou a prostě když potom se dokáže tak, aby se ty zranění vyhýbaly, tak se dokáže přiblížit ty špičce, no, ale to bylo vidět Adam Májo poslední závod jel se zlomeným palcem, tak to se s ním potom těžko bojuje. Dobře, a řekni nám ještě o Mezinárodní mistrovství republiky, ty tratě, které se tam jezdí, ta konkurence, když to porovnáš třeba s nějakými jinými závodama, můžeš nám to něco říct? Jako myslíš juniorsky? Jedna z juniorských, jestli tak. Tak já myslím, že asi letos ty tratě je tedy docela dobrý, nemůžu říct, že by nějaká tady byla vyloženě špatná nebo špatně připravená. Hod dělá to teďka pan Wiesinger, takže jsme hodně závodu bylo tam v západních Čechách, nebo máme to na ně 300 km, ale takový Moraváci vlastně mají ještě dál. Jo, je to těžký prostě, ta republika je relativně velká, no a potom obě ty závody to něco stojí, takže ta jezdecká účast prostě je potom horší, protože jestli si vybírají blížší závody. Takže hledat to rozmístění závodu nějakou zvolit lepší, třeba nejen do západních Čechách, nějaký ten střed republiky, dva na Moravě, aby prostě nikdo nemohl nic říct.
a bylo by to asi rozumnější, no, a rozčetnější pro ty jezdce. Víte, mluvil o tom ještě, že příští rok chcete zkusit nějakou Evropu nebo ADAC? Je to ADAC? Tak ADAC určitě, ADAC se jede od 80. ale ta Evropa, já si myslím, že se zase pojedou Šenkvice, protože v Šenkvicích každoročně velmi pěkný závod, takže ty otlasy budou usilovat o tu Evropu. Máme to tam nějakých 300 km, takže to je, jako když jedeme tady na mistrách, tak pokud bude místo, bude možno, bude zdravý, a tak bychom minimálně nějaký takovýhle vyšší závod, který je. No. Tak to budeme držet palce. Řekni nám ještě, tobě, tvým závodem, chystáš se ještě na příští rok na mistrách nebo tady na Východočeskou SNS-ku, povídej. Tak já už letos to bylo takový, že jsem víceméně závodil tam, kde závodil Vítě. Jezdili jsme letos do těch západních Čech hodně, protože tam byla velká výhoda, že on tam mohl jet jak v 50, tak s tou 50, jel i s 60. Takže to si myslím, že mu dalo hodně, takže tam já jsem se svéz, potom jsem odjel SNS-ku a zase v tom velkým stránku jsem měl ty blížší závody velkým stránku. A tak v podobném duchu to bude asi příští rok, ale už to je jakoby bez tréninku, už to je jenom jako, že se jdu svýst pobavit a není to o nějakým závodu, to už se asi nedám uvěření. Taky mi to bude držet palce, hlavně ve zdraví a ať se vám ten příští rok vydaří. Děkujeme moc. Hobby se v první jízdě na třetím místě umístil Marek Nývelt, na druhém místě Viktorie Kellerová a vítězem se stal Petr Císařovský. Tak máme odstartovanou první jízdu kategorie hobbyků. Máme všady průjezdy prvních jezdců tím prvním neúplným kolem. To znamená, jak to vypadá, první jede Petr Císařovský, startovní číslo 267 Suzuki, na druhém místě na KTMC Roman Svíčka, no a podívejte se Viktorka Kellerová, která vede to celkové pořadí, dosávání pořadí přeboru východních Čech kategorie hobby, jede třetí, takže pakliže chcete vidět dámu za řídítky motokrosového stroje, tak sledujte 611 plus startovní číslo 611 a Yamaha 254 motocykl, na které vede Viktorie Kellerová. Hobby se ve druhé jízdě na třetím místě umístila Viktorie Kellerová, druhý Václav Severa a vítězem se stal Petr Císařovský. Sebe účastníka, tuším, že poslední půlročníku tatarské soutěže a v případě různých jiných dálkových soutěží. Prostě mám tady Ondru Klimčeva, nedalo mi to nevyužitý příležitost s tebou prohodit pár slov. Ondro, ahoj. Ahoj.
Můžeš nám prosím tě povědět o tom, jak jsi vůbec dostal k dálkovým soutěžím, protože ty jsi předtím závodil něco jiného, co já si pamatuju. Povídej. Tak láska k dálkovým soutěžím se projevila až vlastně po odjetých pár černých závodů navigačních v Čechách. A přestal jsem vlastně jezdit dragstery, kde jsem hodně jezdil do Evropy. Nějakým způsobem jsem pro tu disciplínu vyhořel a vyrazil jsem na první závod do Tunisu, kde se mi docela podařilo zajet dobrý výsledek a zaměloval jsem si to a už z toho nejde vystoupit. V kategorii hobby MX2 se v první jízdě na třetím místě umístil Pavel Šmahel. Ten měl bohužel ve druhém závodu pád a musel být ošetřován. Na druhém místě se umístil Adam Slavík a vítězem se stal Tomáš Nývelt. V kategorii Hobby Open se v první jízdě na třetím místě umístil Luděk Kulhánek, na druhém místě Filip Plšek a vítězem se stal Petr Machek. Potom teda byl první Dakar, tam se hodně dařilo, to bylo velký překvapení, zapomněj. Tak první Dakar byl krásný, samozřejmě já jsem ho potřeboval dojet kvůli sponzorům, protože jak všichni víte, moje závodní historie je nulová, takže samozřejmě jsem musel jet hlavou a držet se na úzdě. A i tak z toho vypadlo krásný 20. místo. Samozřejmě to nebylo snadné se na tu soutěž připravit. Je samozřejmě i na mém stylu, na mém projevu je vždycky vidíte, že prostě na té motorce sedí možná 4-5 let a samozřejmě ty návyky jsou strašný. Ale na druhé straně, když jedete navigační soutěž, tak je potřeba používat hlavu, rozum, dobře navigovat, rozhodnout si síly a být na tom dobře vlastně fyzičkou. A to je asi moje nejhlavnější doména, ta fyzická kondice. Jak se připravuješ na Dakar? Jak se připravuješ během roku? Tak letos samozřejmě po vážném zranění to bylo omezené. Já jsem 7 měsíců na motorku nesednul. Takže jsem začal zhruba po 5-6 měsících koloběžku, kolo, pomalu začít běhat. Samozřejmě i během těch 7 měsíců, co jsem víceméně nedělal, tak jsem dělal různý stabilizační cvičení a tak dále, aby člověk vlastně úplně nespadnul, ale jenom pro představu, když jsem na Dakar, měl jsem 92 kg a když jsem vlastně začal nějakým způsobem se o sebe dokázat postarat, tak jsem měl asi 75, takže vlastně veškerá svalová hmota a všechno spadlo dolů. V kategorii hobby ve druhé jízdě se na třetím místě umístil Filip Šén, na druhém místě Adam Slavík a vítězem se stal Tomáš Nývlt. Ve druhé jízdě se v kategorii Hobby Open na třetím místě umístil Daniel Stýblo, na druhém místě Luděk Kulhánek a vítězem se stal Petr Machek. Samotná příprava na Dakar je obrovským objemu, takže strávíte strašně moc času na kole, strašně moc toho člověk naběhá. Zase je to v nižší tepové frekvenci, v nižším nějakým zátěži. Na druhou stranu i takto prokládáme, dejme tomu nějakým závodem na horských kolech, aby to tělo bylo schopné reagovat, když nám třeba po 300 km přijde extrémně těžká pasáž 50 km, kde opravdu je to takový motocross, kde člověk jede na 170, 180 tepů, tak musí být schopný se vlastně do toho tempa dostat. A naopak, zase na začátku můžete mít velký tempo a pak je potřeba skočit do nějakého standardního režimu. V kategorii veterán 1 se na třetím místě v první jízdě umístil Daniel Mandis, na druhém místě Petr Stupka a celkovým vítězem se stal Michal Kinčo. Ve třídě veterán 2 se v první jízdě na třetím místě umístil Jaroslav Kroulík, na druhém místě Tomáš Kopáček a na místě prvním Václav Formánek. V kategorii veterán 3 se v první jízdě na třetím místě umístil Petr Říčař, na druhém místě Oldřich Kincel a vítězem se stal Václav Rajs. V kategorii veterán 1 ve druhé jízdě se na třetím místě umístil Petr Stupka, druhý skončil Jiří Hanuš a vítězem se stal Michal Kinčel. Ve druhé jízdě kategorie veterán 2 se na třetím místě umístil Jaroslav Kroulík, na místě druhém Václav Formánek a vítězem se stal Tomáš Kopáček. Ve druhé jízdě se v kategorii veterán 3 na třetím místě umístil Petr Říčař, na místě druhém Oldřich Kincel a na místě prvním Václav Rajs. OK, takže příprava velmi náročná. Můžeš ještě krátce zazpomínat o tom loňský rok, co se tam konkrétně stalo, co předcházelo tomu pádu?
tak samozřejmě jako jakýkoliv motoristický disciplíně i v životě potřebujete mít štěstí a spousta lidí to zná, že prostě může být všechno perfektní motorka, může být prostě všechno dobrý, ta konstelace hvězd je taky dobrá, pak se postaví jeden kámen do cesty, s tím nikdo nic neudělá. Ten moment byl jednoduchý, já jsem letos na Dakaru na sebe hodně tlačil, aby jsme se dostali dopředu. Byl jsem schopný dojíždět etapu třeba 2,5 minuty za prvním, což se ten posun byl obrovský. My jsme udělali tenkrát s Karlem Šerem obrovský kus práce, takže jsme se posouvali dopředu. Ale dneska ta startovka na tom Dakaru těch prvních 20 pilotů je neskutečná. Jsou to Pela Renet a takovýhle jména, mistři světa z Endura, mistři světa z motocrossu. Takže je to velmi těžký, no a samozřejmě já jsem potřeboval předjet dva pomalejší jezdce a vždycky, když přijíždíte, tak riskujete víceméně nejenom závod, ale svůj život, takže jsem zvolil risk a ono to nevyšlo, takže zase teď si říkám, že mám minimálně na 2-3 roky vybráno a můžu držet plyn. To znamená, jdeš do toho letos znova? Tato otázka už padá koncem února zhruba. Jsem 3. března objednával motorky na Dakar, takže už 3. března vlastně člověk rozhodnutý, jestli jo, tak je právě, že to jsem ještě ani nechodil. V květnu pošlete přihlášky samozřejmě, zaplatíte ty přihlášky, takže není na co čekat a Dakar nečeká samozřejmě. Takže letos si znovu na startu, budeme ti moct držet palce. Je někdo, komu bys chtěl za to všechno poděkovat? Tak já bych chtěl poděkovat především fanouškům, ty mě ženou na sociálních sítích, samozřejmě trenérovi, všem lékařům, hlavně rodině, že při mě stojí a jedinkrát jsem neslyšel, nepojedeš nebo nechci, aby si jel, mám dva malý kluky a samozřejmě to není úplně jednoduché pro mě ta situace, ale v tuhle chvíli jsem sobec a jdu dál. Tak jo, my ti budeme držet palce, strašně moc. Dámy a pánové, to byl Ondra Pěnčík, účastník několika posledních ročníků dakarské soutěže a jak jsem slyšel i Dakaru 2017, hodně štěstí, hlavně ve zranění a je to v cíli co nejvyšší místo. Díky. V kategorii 125 kubických centimetrů se v první jízdě na 3. místě umístil Jiří Hendrich, na místě 2. Petr Grof a vítězem se stal Pavel Dvořáček. V kategorii MX2 se v první jízdě na 3. místě umístil Tomáš Forman, na 2. místě Denis Dvořák a vítězem se stal Dušan Drdaj. V kategorii Open se v první jízdě na 3. místě umístil Jiří Hendrich, na místě 2. Michal Votroubek a vítězem se stal Roman Ňuk.
kategorii 125 kubických centimetrů se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Jiří Hendrich, na místě druhém Petr Grof a vítězem se stal Pavel Dvořáček. V kategorii MX2 se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Denis Dvořák, na druhém místě Tomáš Forman a vítězem a také absolutním vítězem kategorie MX2 a Open se stal Dušan Drdaj. Ve druhé jízdě se v kategorii Open na třetím místě umístil Jiří Hendrich, na místě druhém Roman Mňuk a vítězem se stal Michal Votroubek. Takže ještě nutná fota. Hoši, děkujem. Na třetím místě se umístil Jiří Klíšmít, druhé místo získal Dítě Marek. No a vítězem dnešního závodu je Matěj Skořepa. Kde na třetím místě skončil Petr Lenovský. Druhé místo je Matyáš Chlum. No a první místo získal Jan Wagenknecht. Takže tímto děkujeme všem účastníkům mládežnických kategorií za účast. No a věříme, že se tady sejdeme na další závody příštím roce. Přebor SMS motocrossu Pardubice kategorie Hopy. Třetí Vašek Severa, druhá Viktorie Kellerová a první Petr Císařovský. Pokračujeme další kategorií a tou je Hobby MX2. Třetí Richard Fiedler, druhý Adam Slavík a celkový vítěz Tomáš Nivelt. Kategorie Hobby Open, přebor SMS motocrossu Pardubice, nová paka. Třetí Filip Plšek, druhý Luděk Kulhánek a první Petr Machek. Kategorie veterán 1 Jiří Hanuš, Petr Stupka a Michal Kinčel. Kategorie veterán 2. Na třetím místě Jaroslav Kroulík, na druhém místě Vašek Formánek a celkovým vítězem se stává Tomáš Kopáček. Kategorie veterán 3. Petr Říčař, Oldřich Kincel a Václav Rajs. Třída 125 kubických centimetrů, třetí Jirka Hendrich, druhý Petr Grof a vítěz Pavel Dvořáček. Třída MX2, třetí Denis Dvořák, druhý Tomáš Forman a první Dušan Drdaj. Přebor SMS motocrossu Pardubice, nová paka, třetí Jirka Hendrich, druhý Roman Mňuk a první Michal Votroubek. Konečné výsledky družstev. Třetí místo Mňuk Orion Racing Team, druhé místo Mňuk Starlink Hulvát Team a první místo SMX BV Racing Team Rudník. Takové jsou výsledky soutěže družstev. No já si myslím, že nezbývá, než poděkovat vám za účast na tomto